Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru Fernbus Coach Simulator. Tahle hra sice není žádná novinka, vyšla už v roce 2016. Každopádně, co tady je novinka, tak vyšlo české DLC, který v nás vezme do Prahy. No a ve Praze, kde si nastavím teda, aby jsme měli hlavní naší kancelář, kde budeme začínat, tak se odsud vydáme do Brna, do Budějovic, do Plzně a ještě do Ostravy. Takže máme tady několik měst, pojedeme samozřejmě první klasika Praha-Brno, takže se připravte, tohle bude asi 7-hodinový díl, protože samozřejmě na D1 se pořád něco dělá. Stejně taky ve hře se na D1 pracuje a bude to asi peklo jízda. Každopádně dáme si spolu novou hru, jak můžete vidět, mám absolutně nula všeho. Teď jsem začal, nikam jsem ještě nevyrazil, malinko jsem si to zkusil, nedojel jsem ani jednu zakázku, hned jsem naboural. Ale to je jedno. Takže dáme si samozřejmě herný mod, kde, jak můžete vidět, mám to nastavený do slovenštiny, protože je tady možnost, i když na Steamu se to nepíše, ve hře ta možnost je a čeština ve hře ale bohužel není. Možná jestli v modech, nevím, nejsem si jistý, nekoukal jsem. Každopádně dáme si spolu samozřejmě kariéru. No a vybereme si tady jízdu z Prahy do Díry, já už jsem vlastně udělal tady. Kdo jste z Brna? Pardon. Ale udělal už se nám tady takhle jízdu malinko, připravil jsem nám samozřejmě naší první trasu, kde když to oddálíme, jak jsem nám nastavil, aby jsme hlavně začínali v Praze, tak v téhle hře máme určitý dojezd, kam až se teďko dostaneme. Takže nemůžu si třeba nastavit, aby jsme odsud z Prahy rovnou vyrazili do Frankfurtu, což by asi mohla být perfektní jízda. Když si ale zazumujeme pořádně na Prahu, tak můžete vidět, v Praze opravdu nějak moc ulic není. Nečekejte nějaký městský simulátor, tady spíš jde o to z jedné lokace, z jedné strany státu dostat se úplně do jiného města. Což tady teda pojedeme z Prahy v Praze, vypadá to, že teda máme obvod a potom se dostaneme krásně na D1, kde můžete vidět, že se tady maká. Ale možná se nakonec maká jenom na jedné straně, což by bylo skvělý, protože se vyhneme možná zácpám. Uvidíme, jak to tady bude, absolutně netuším. Takhle daleko jsem se ještě nedostal. Když jsem tu hru zkoušel, tak jsem maximálně dojel sem na benzínku, což je hned naproti mýmu depu. A máme tady nějaký odpočívadlo, máme tady čerpací stanici a potom se dostaneme krásně sem teda do Brna, kde bude končit naše jízda. Jak to bude vypadat, jsem docela zvědavý. Jak jsem říkal, hra je docela stará, každopádně nový DLCčko do ní přibylo. A co já vím, tak za deště hra vypadá skvěle, takže pravděpodobně za deště i si vybereme, aby jsme jeli. Máme teda tohle co nastaveno, Praha, Díra, jasně, dělej, dělám. A zvolte mod ovládání, prosím, dáme si realistickou. Budeme si taky moc upravit autobus, kde už jsem to zkoušel a s mojí kreativitou jsem to dal do černé barvy. Takže tohle to všechno změníme. Dáme samozřejmě tady, dáme tomu, že chceme v základu žlutou barvu. Třeba nějakou takovouhle, to by asi šlo. No a potom bychom si mohli tady vybrat pruh třeba, že bychom mohli dát ať už bílej nebo černej, je to úplně jedno. Hádám, že je tady víc variací, ale mohli by se to nechat třeba takhle. Potom tady máme už nějaký přednastavený paint joby, kde necháme si nějaký český, tady asi bohužel není v tom DLCčku, že by něco přišlo, což je docela škoda, že by tady byla reálná česká firma. My ale půjdeme teda zpátky samozřejmě a dáme si naší žlutou barvu s tím pruhem, povídám, dej to sem. A dáme takhle bílej pruh, dáme černý pruh, ono je to jedno, výborně. Tohle se nám bude stačit, možná co bychom mohli nastavit, tak ještě ty kola bychom mohli dát taky do černé barvy. A možná to vypadá ještě hůř než před chvilkou, ale to je jedno, s tím pojedeme, takže to potvrdím. Samozřejmě špozo si můžeme tady nastavit, což už jsem nám nastavil špozo na qvd.cz. A mod ovládání realistický samozřejmě. Můžeme si upravit i postavu, kde máme teda muže, máme tady ženu. A klasický pohlaví. Jsem zmaten. Já si dám ale klasický muž asi. Nebo klasickou ženu, anebo jenom klasický. Dáme si muže. Dáme si samozřejmě muže, výborně. A taky chci realistickýho muže, každopádně dej to sem. A vybereme si jeden ze dvou autobusů, kde máme teda tenhle ten delší a tenhle ten kratší. Dáme si tenhle kratší, protože bude přece jenom jednodušší na ovládání. Koukám, že tady máme taky spousta nových autobusů, což pravděpodobně jsou teda zatím taky DLCčka, takže máme pouze MAN. A jdeme spustit hru. Realistický 1.6. čas, počasí, za deště. Mohli bychom dát i za bouřku nebo slunečno. A nebo víte co, dáme dynamický, protože to je vždycky největší sranda. A tohle to není ještě v téhle sezóně. Oh, pěkný. Takže pravděpodobně podzimní počasí, potom si můžeme dát i krásně mlhu a takovýhle věci. Což teďko asi pojedeme takhle za hezký počasí. A pokud se nám zkazí, tak to bude super. Teďko ale jdeme do hry. No a vítejte v našem depu. Takže tohle je náš autobus. Samozřejmě hraju PC verzi, ale ovládám to na Xboxovém ovladači. No a pojedeme tady z Prahy z nějakého depa. Tak já teda vůbec nevím, jestli tady to je dělaný taky podle nějaký reálný předlohy. Jestli můžete tady odsad poznat, kde jsme. Pod nějakým mostem, nějaký depo.
netuším. Jdeme teďko do našeho autobusu. Takže koukejte otevřít, hrozně se mi líbí v téhle hře. Pokud tuhle hru neznáte, tak můžete interaktovat opravdu absolutně se vším. Můžete tady otevřít i věci na zavazadla, ukaž, tady máme další dveře, otevři je nějak. Máme tady ještě něco, tankovat budeme na benzínce samozřejmě. Tohle stále teďko zavři prosím. Tohle taky zavři a jdeme dovnitř. Tak jo, vítejte v našem autobuse, tohle je to, čím pojedeme. A zkontrolujeme takhle narychlo sedačky, jestli jsou čistý. A zkontrolujeme toalety, jestli náhodou tady není nas... No jdeme si teďko sednout sendle. A tady máme spousta možností teďko. Jasně, máme tady přední dveře, takže ty mi prosím zavři. Máme tady zadní dveře, který máme zavřený. Můžeme samozřejmě nápravy v obě snížit nebo zvýšit, nebo jenom přední, nebo jenom zadní. Máme tady kafíčko, tož nevím, co znamená kitchen on off. Asi, že si lidi budou moc objednávat od nás nějaký drinky. Můžeme jim tady zapnout Wi-Finu, což Wi-Finu teďko taky nemůžu zapnout. Toaletu můžeme asi zprovoznit, zatím je teda zakázaná, výborně. Máme tu nějaký monitor pro pasažéry, což je asi tenhle ten nahoře tady. A máme tu možnost potom pro zavazadla, jo, ty místnosti, co jsme viděli venku, ten prostor místnosti, tak to můžeme zamknout a odemknout. Tady můžeme si vybrat teda jasně, chceme ukazovat, že máme linku 01 a jedeme do Brna, což je fajn. A máme tady potom nějaký oznámení, teďko nebudeme dávat určitě žádný. Tady, co máme, tak je zapalování samozřejmě, takže jdeme nastartovat. Zvuk absolutně skvělej a potom můžeme zařadit, teda dáme tady Dčko, můžeme si tady nastavit, teda, jaký chceme světla, což určitě dáme, normální světla zapneme, dálkovky, blinkry, všechny čtyři, parkovací brzdu odbrzdíme, stěrače nebudeme potřebovat a můžeme tady stáhnout i okno. Teď můžete slyšet ten kravál zvenčí. A dále, co tady máme, jo, sluneční clona, kdyby náhodou hodně svítilo sluníčko, tak si ji můžeme takhle stáhnout. A možná bychom si ji mohli stáhnout malinko. Tak jsme připravený přece jenom, dneska má být pěkný počasí, možná se nám to zkazí, ale uvidíme. A máme tu nějaký světlo pro řidiče, tamhle nahoře, výborný. Můžeme zatroubit. Tohle z toho retardér, ten nevím, jak funguje, vždycky když říkám slovo retardér, třeba jako v Euro Truck Simulatoru, tak si připadám jako retardér, fakt nevím, jak to funguje. Máme tu teda tempomat, který můžeme nastavit. Klimošku zapnem, jasně, příjemných 21 stupňů a já myslím, že s tímhle můžeme vyrazit do světla, do světa. S otevřeným oknem klimošku, ale proč ne? Jinak, kdybyste to nechtěli ovládat takhle přes tlačítka, tak můžete všechno ovládat i tady myší, což je skvělý, můžete všechno zapnout, vypnout, máme to tady ohřev skel, zapnutý, nepotřebujeme, ale vypneme to, máme tady stěrače. Akorát vypadá to, že tempomat teda, nevím, jak se nastavuje, hádal bych, že tady se nastaví nějak tempomat, ale nevím jak, fanfára. Vypnutá, pojedem bez fanfáry, jak je to, co je to? Spustit tohle nějaký oznámení rádio, takovýhle věci. A tady máme teda naší navigaci. OK. Jdeme se podívat teďka na mapu, kam teda máme vyrazit. A musíme se dostat samozřejmě na naši autobusovou zastávku, což znamená tady odsud vyrazíme na silnici a hned doprava, aby jsme se dostali pro naše zákazníky. Takže já myslím, že můžeme jet, takhle vlastně ještě si můžeme přepnout palivo, můžete vidět, že máme teda plnou nádrž, což je super. Tady máme teda i ovládání světel, který hádám, že taky můžeme zapnout, vypnout jasně pomocí myši, skvělý. Ale teďka už to necháme, můžeme si dát i venkovní pohled. Jedeme vážení, jedeme nabrat naše první lidi a pojedeme samozřejmě, pojedeme do Brna. Takže tohle by měla být Praha, jestli poznáte, dejte vědět opravdu, kde jsme. Otevři tu bránu, hejbni sebou. Když stáčím volantem, tak on mi automaticky naklání tak nějak hlavou doprava doleva. To je docela fajn. Zabrzdí, já už jsem tam malinko vyjel, vy mě asi pustí teda. Děkuji velice, snad tam nezpůsobím nějakou dopravní nehodu. Jako ty zvuky jsou fakt pěkný, ty od týhle hře, co si budem povídat. A co bych ale mohl udělat, tak je tohle z toho okno zavřít, já nevím, kde ho mám zase. Tady máme okno, a výborně. Tak počkej, hlavně se drž na silnici. Nádhera, to ticho hned. Jedeme teda teďko přes most, přes řeku. Opatrně, jak to do něj neště uchnu. Jako stáří ty originál hry, to se nezapře. Prostě je to z roku 2016. A teďko parkoviště, bus, výborně. Jedeme doprava, tady budeme nabírat naše nějaký lidi. Tak je opravdu, dejte vědět, jestli tuhle část Prahy poznáváte.
A já si radši tady, tohle se chci, takhle chci, takhle chci, jo. Já si radši dám takhle zvenčí. Aby jsme tady nenabourali nějak, ale tohle se přece nejde vytočit. Na poprvý. Tohle se bude muset couvat, určitě. Tak jo, jdeme couvat. Huh, to bylo těsný. A jdeme couvat samozřejmě z první osoby. Což já tady budu muset teďko přepnout na zpátečku. Máme teda za náma auta, ale to nevadí. A malinko si jenom couvnem, tohle by nám mohlo určitě stačit. Neboj. On už tam plaší vzadu za náma. A jedeme rovně. Tak, auto a parkoviště tady narvaný. Rebeka, nevím, jestli je to reálná firma, asi není. Je tady teda 30 jenom, tak pojedeme pěkně pomalu. O, opatrně, o, to jsme asi moc zahant. A tamhle už můžete vidět naší stanici, platforma teda číslo 3, kam jedeme, výborný. A tamhle už na nás čekají naši pasažéři. Tak opatrně tady. Každý máme zrcátko. Opatrně tady, najít tam pěkně takhle zpříma, to jsme možná, ale jo, já myslím, že tohle to jde. Tak, stojí, o, malinko jsem asi na chodníku, ale to nevadí, já myslím, vážení, že jsme tady, máme ji teďko odbavit cestující, což jako první budeme teda, otevřeme dveře a mohli bychom možná dát autobus níž. Jasně, jak to má jednoduchý přece, jak to má jednoduchý, jak sem nalezou, dáme neutrál a určitě bych mohl taky zabrzdit, takže dáme parkovací brzdu. Tak jo, no a jdeme teď kontrolovat lísky. Dobrý den, tak co to bude? A Flexibus, přihlášení, jasně, jdeme se přihlásit. Takže tohle je náš list pasažérů, který teda pojedou s náma, no a my musíme pravděpodobně zkontrolovat jméno. Jestli budeme kontrolovat i tady číslo objednávky, zkusíme. A máme tamhle teda z Prahy do Brna, jasný, chcete teda jet v 11.23, což by mělo být na čas. Středa 1. júna, výborně. A máme tady nějaký další informace, co máme zkontrolovat. Možná to její číslo teda, takže jméno je Selina Hofner. A úplně dole, a má tam 800-256-3543. 800-256-3543, výborně, to je ona. Tak jo, Achtung, má tam nějaký Achtung? Nerozumím, ale dobře. Odbavit cestující, pojedeme do Brna, holka. Tak jo, a už nám vlezla do autobusu, asi hádám, kde je? Tamhle vzadu, výborně. Tak, dobrý den, další, co to bude? Vy jste Darmstadt? Z Prahy do Darmstadt? Tak tohle to asi ne. Tady stejně tohle to jméno, jasně. Hele, šéfiku, no páni. No páni, tak výborně, dobrý den. Máte jasně, neboj, pro zavazadla, moment, to bych možná taky mohl otevřít, aby se tady dostali. Tak, hoďte to tam, slečno, hoďte to tam, ať se s tím já nemusím tahat, samozřejmě. A dáme jim tady Enisa Zan, ta jede teda do Brna, 1. júna, jasně, 11.23. Enisa, kde ji máme hned jako první, 3 9 to končí, 5372 předtím, 5372 předtím a 800. Jasně, číslo taky souhlasí. Tak jo, vítejte na palubě. Čau. Ukaž, co ty tady, do Brna, jasně, tohle se taky vypadá, že by bylo dobře. Lion Enger, Lion, to je celý lev tohle, ukaž, jaký máte číslo objednávky, šéfiku. Máme tady něco, máte tady, ne všechno, jak můžete taky vidět, ne všechno je přeložený. Ale pro změnu vaší rezervace se přihlašte pomocí telefonního čísla, jasný. A máme tady nějaký číslo objednávky, má ho tady on. Já si teda nejsem jistý, ale u něj tady žádný číslo objednávky nevidím. Akorát nějaký to jeho telefonní číslo. Víte co, pojedeme jenom podle jména, takže Lion Engler. A Lion Engler, máme ho tady. Tak jo, hele, toho berem, výborně, jasně. A dobrý den. Tak, vy chcete jít taky někam úplně jinam. Počkej. Flensburg, co to je ten Flensburg? Odchod z Prahy, linka směr Brno, ok, tohle jste správně, je to je možná jeho konečná stanice, ale pravděpodobně teda, je to asi možná i tam toho se měl vzít, to je úplně jedno, teďko už, mě teda, jemu asi ne, ale dobře, vybereme si Arian máme tady, ne, tak výborně, Ariana tady na tom listu nemáme, ale on chce jet, já to nechápu tohle, linka 01 směr Brno, to jsme my, Flensburg, tohle to ale nejsme my. A Ariana tady taky nemáme jako v našem listu, tady ty už jsou s náma, tady můžeme vidět teda ještě neodbavený, takže asi ho dám, v tom případě musím najít ten správný autobus, no tak to v tom případě ano, ale, tak dobrý den, co vy tady budete chtít, Dresden Bahnhof, taky špatný, tohle stond, ne, a
Aha, tak jo, ježky, že to máme takhle přeložený do slovenštiny tohle z toho. A vy byste si chtěli koupit tento pasažér, chce cestovat do kina, no tak výborně. Teda do kina, řekl jsem do kina, myslel jsem do Brna. Do Brna, zkontrolujeme to, výborně. Není problém, místo máme, tak pojďte, vďaka, není za čo. Nemáte za čo, nebo jak to je, tak po slovensky moc nedosprávám. Dobrý den, slečno, co vy tady? Chcete jet s náma, moment, tady se podíváme. Poznámky, vaše jméno Dana Bender 800-258-3789, 800-258-3789, výborně, z Prahy do Brna. Tohle to vypadá, že je souhlas, takže velmi milé, no nasedněte, mladá paní. A slečno vlastně bych mohl říct, že jo, spíš. Asi. A vy tady, co chcete, Robin Dorn. Tak ukáž, Robin Dorn, máme ho tady, končí to 556. Víte co, žádný kontroly potrobný nebudeme dělat. Budeme ty kontroly dělat hůř a hůř pořád, ale snad nám to projde. Tak ukáž, vy taky chcete jít úplně nikam jinam. A šefiku, když se tady na vás podívám, vy tady vůbec Elias, hele, je mi líto. Aha, tak výborně. A my možná tady dvě ségry koukám, dobrý den. A vy tady, ty jsi Felina, ty vypadáš jak Felina, takhle bych si představoval Felinu. Výborně. Takže vás tady nevezeme, všechny jsme vzali, prodali jsme nový tiket, což je absolutně skvělý. A jedeme do světa. Takže tohle já myslím, že můžu zavřít. Všichni jsou v autobuse, zkontrolujeme všechno. Není co kontrolovat, jenom prostě takhle obejdeme náš autobus a vypadá skvěle a jdeme sem. Tak jo, dámy a pánové, jdeme, možná počkat, tady bylo nějaký to ohlášení. Máme tu toaleta, že? Zapnutá, tohle máme taky zapnutý, kuchyň, že je taky zapnutá. A announcement, jdeme teda dát nějak, že odjíždíme, hello, odjíždím. A tyhle ty věci zamknutý a zamknutý máme. Nádhera. Tak jo, jedeme do Brna. Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch. Ticho. Neumím po německá, neumím. Tak jo, dáme si teďko, jdeme zpátečku. Počkej, možná bych mohl zavřít ty dveře, že jo? A nebo už jsem je zavřel? Nezavřel. Tak moment, ty dveře zavřeme tady, výborně. Tak jo, řekli jsme jim nějaký hlášení, nebo aspoň jsme jim tak na chvilku pustili. Můžeme teda náš autobus odbrzdit, což bude tady. A můžeme pomaličku dát zpátečku. Tak jo, dole máme pěkně monitor náš, to se mi líbí, že i tamhle. Moment, mě by zajímalo, jestli můžu vypnout to okno, co máme tady vpravo dole. Tak jo, koukal jsem do nastavení, nevím teď, jak vypnu to okno, co máme dole, tak si ho tady necháme. No a můžeme vyrazit. Takže pojedeme, máme tady, co je to plus a minus, Praha 00, plus 08, nejsem si jistý, co to znamená, v 11.23 máme vyrážet, což 11.21 máme zatím, tak možná ještě dvě minuty bych tady měl počkat, ale momento, na tomto telefonu máme 11.21 a dole máme 11.23, a tak jsem se trošku zmaten, jestli mám čekat ty dvě minuty, anebo nemám čekat. Hele, možná tady chvilku počkáme, třeba se nám tady objeví ještě někdo, kdo poběží na poslední minutu, já si nejsem jistý, jak tohle to funguje, ale radši tu dvě minutky počkám. Takže to vypadá, že už nikdo nepřiběh a myslím, že můžeme vyjet. Jinak čas na téhle tabulce vpravo dole se nezmínil, kde se ale zmínil je tamhle dole na rádiu a máme už 11.23, to znamená, že můžeme odsud vyrazit. Jinak pustil jsem jim to hlášení a je německy, takže nikdo neví vlastně o co tady jde. Každý akorát říká bír, já. Ale jedeme. Takže zařadíme teďko zpátečku. A unser servis, jo, náš servis, to je tak jediný, co rozumím. A pomaličku, bez blikání. Vyjedeme tady odsud ven. Ukaž, už můžu točit, možná už můžu točit. Máme tady konec aut, výborně. Už můžeme točit asi. Tak. Hello and welcome to Flixbus. A ono se to opakuje, tak moment. Já tady zastavím. Tady nebudeme nikoho trápit s tímhle s tím. Jdem to vypnout. Úplně ty jako si oddychli v tom autobuse. Hele, my je nevidíme v tom zrcátku, nebo vidíme? Já si nejsem jistý, já to je jedno. Už se báli, že to budou poslouchat celou cestu, ale nebudou. No a vyrážíme, dámy a pánové, vyrážíme, držte se, připoutejte se, jedeme. Krásný počasí dneska v Praze, krásný počasí. Ukáž, ještě nejsem si jistý, jak moc tady musím točit tím autobusem. Uvidíme. Na to si, hele, pár drcnutí do nějaký zdi a zvykneme si, naučíme se, jak ten autobus ovládat. A můžeme tady odsud vyrazit do Brna. Tak je to 30, už jedu 33. A opatrně, kola jsou teda za mnou, co já vím, takže jako bysme měli tak nějak... Takhle...
Tam jsem najel na nějaký obrubník, ale výborně, to je v pohodě. To není moje vina, my tam strčili pod kola. A jedeme doprava. Tak, najedeme si na tuhle stranu. Dobrý, tam to střihnem. Tohle taky nedopadlo dobře, tohle to bude asi špatná jízda. Ale ne, uvidíme kam se dostaneme. Ty naši budou mít vyklepaný zuby, ty naši zákazníci tady. A to nevadí. Tak jo. Zase, dejte vidět, jestli tohle vypadá jako Praha, opravdu ta část, kde je takováhle zastávka, jestli takováhle zastávka někde je. Hádám, že asi je to udělaný podle nějaký předlohy. Je tam byla díra jako blázen té silnici, hádám, že to je taky věc v týhle hře, že těm dírám se budeme muset vyhybat. Tak, brzdi pomalu, hlavně to nezaflekuj, což je výhoda, když hrajete na ovladači, že to fakt můžete dávkovat ty brzdy. A pěkný odraz v tom autě máme, to se musí nechat. Tak, a stůj. No a potom na dálnici samozřejmě dáme nějak tempomat, což ještě nevím, jak se tady ovládá. Snad se nám to podaří nějak dát. A dáme si kaš. Jako provoz je to docela hezký. Doufám, že nejsme v odbočovacím pruhu jenom. Tak, běž ale kamaráde, jeď. Dobrý. A můžeme vyrazit, jo, mi tady chrchla ještě na stydnu z nich, tyjo. Trně. A grafiku, kdyby vás to zajímalo, tak grafiku mám samozřejmě nastavenou na ultra, absolutně nejvíc, co to jde, a takhle to vypadá při nejlepším možným. Dobře, není to 4K, není to 4K, ale víc už z toho nevymáčknem. Modely aut nevypadají špatně. Tak, okay, jed kamaráde, osol to. A jako ta Praha takhle taky vypadá dobře tady. Nebo takhle já nevím, já to nevím porovnat, já fakt nevím, kde jsme v Praze. Takže, jestli to fakt takhle vypadá, tak to je skvělý. Z3 3062. By mě zajímalo, jestli třeba nějaký auto pojede celou dobu s náma do Brna. Asi bych tomu i věřil. Tak je lejdej plnej, mám plnej už. Jinak máme tady možnost nějakou řadit D1, D2, ale nevím, co to znamená, když se na to podíváme tady. D1, D3, D5. Ale my pojedeme po D1, takže nechám D1. No. Když tak mi dejte vědět, co to znamená, já nevím. Zkusíme to, když tak potom nějak, já nevím, změnit ten převod. Já to jsme rychle venku. To jsme rychle venku z Prahy. Takže tady končí Praha, tady končí 50, můžeme to rozjet na kilčo, no a hned tady u toho samozřejmě zaměstnáme i tempomat. A tempomat máme tamhle. A já teďka nevím, jak to funguje, jestli já to musím rozjet na tu určitou rychlost a potom ho zapnout. Tak, tempomat, já jsem zapnul blinkery na všechny 4, asi jo. Jdeme to vypnout, hned alež půjdem na rovince, protože se bojím, že to nikam řachnem. Myslel jsem, že ho předjedu, tak už si to zase nemyslím, jdeme zpátky. A jdu vypnout naše, ukáž tady trojúhelník, co jsem omylem zapnul. Tak, nepojedem prostředkem silnice, slibuji, že se pokusím jet normálně. Tady je 80, jedem 91, a tomu tam, toho tam, tyho, podívej na to. Takhle, on mě tam málem nechtěl pustit, musíme ho skřípnout, není jiná možnost. A jedem opatrně tady. A teď tady budeme sjíždět teprve na dálnici, krásný. Nějaký farmy tamhle máme, nebo co to je? Nejsem si jistý, jestli takhle vypadá za Prahou hned. A už to osol. Už to osol. Nechrchlejte tam za mnou, ještě nastydnu. Rychlost nějak řešit nebudeme. Uvidíme, jestli tady jsou pokuty třeba jako v Euro Truck Simulatoru. Nevím, jak to tady funguje, ještě tohle je moje první jízda. Teďka jsem se dostal fakt zatím nejdál, kde jsem byl v téhle hře. Tak, výborně, máme to čistý. Ale no tak, já tě nechci jakoby předjíždět hned, protože se bojím, že do toho kopce to nedám. Ale jdem to zkusit. 67 km za hodinu na dálnici, tak to je skvělý. Není náhodou minimální rychlost 80 nebo kolik, já ani nevím.
ale minimální rychlost nikdy nebyla můj problém. Jdeme tak, pojď sem. Tuhle stranu zase. Tak do Budějovic můžeme tady, což teda ve hře tady Budějovice jsou, tam se podíváme, když tak jindy. Dejte vědět, jestli se vám líbí tato hra, pokud jste se dostali až sem, dejte tomu like, ať vím, že se vám to líbí. Asi jste se nedostali až sem s tím, že se vám to nelíbí, že jo? No a podle toho samozřejmě uvidíme, jestli pojedeme třeba i na více lokací v této hře. Teďko ale, hurá do Brna, 191 km nám to teda ukazuje, že zbývá hádám 190, tohle bude asi dlouhá čtyřka. Mám tempomat, nemám zapnutý, mám nohu na podlaze a jedeme 101 km za hodinu, což je docela příjemný, že se nemusím tak nějak starat o tu rychlost na té dálnici. A dám, že tady máme klesání, tak pojedeme malinko přes stovku, ale ten autobus asi víc jak stovku nepojede. Jestli je to nějakým nastavení nebo někde zase, to si nejsem jistý. Ty auta, jak jsou napůl průhledný, vždycky když jsou daleko. Za hodinu. Malinký stoupání a hned to půjde dolů. A dáme si, ne, tuhle tu kameru, to je ještě ještě horší. Když si dáme takhle zvenčí. Jo, dámy a pánové, to určitě udělaný schválně, aby vám ukázali, že Flexibus je nejrychlejší. Všechny předjíždíme. Tak, málem jsem teda co tady odřel od ten náklaďák, ale to je jedno. Díky tomu, že jsme rychlí, tak bych ujel z místa činu. Děje se tady něco na té farmě nebo něco? Co je tohle z toho? Nic se tam neděje, ok. Statický. Byla tam nějaká červená dodávka, zatím nás nikdo nepředjel. Pokud chcete nikam se mnou, tak nás nikdy nikdo nepředjede, i když bychom měli tráboče. A máme tady práci na silnici, takže jdeme zpomalovat na 60 prej. Nevypadá, že by bylo třeba... Tak, pěkně tady teda. Ale nemakaj tu moc teda, co vám budu povídat, jenom to je všechno odstavený. Tak klasika, že je to simulátor a vám to ukazuje přesně, jak to je. No a tady tyhle bychom mohli takhle doufám vzít. No tak toč rychle. Co to bylo? Lehká nehoda? Poznám taxikáru, který šoféruje lepší jako vy. No tak výborně, to určitě není těžký. Nevím, co se ale tady stalo. Proč jsem najednou mi zčernal... Zčernalo vidění. O, podívej na to, tamhle ta speedboat, jak tady mají nějaká voda tady je, nevím, kde to jsme. Jo, opatrně. Jedu pod dvou kolek, tady to není možný. Dáme pánové, já myslím, že tohle je hrozný. Uvidíme se, až budeme přijíždět do Brna, což na to nás bývá ještě 149 km. Wow, docela štreka, tak je, uvidíme se u Brna. Máme za sebou. Teďka, jak jste mohli ale vidět, tak tady ten blázen skoro zastavil na dálnici, nebo on se tady úplně zastavil. Málem jsem to do něj našel, naštěstí jsme to ubrzdili. No a budeme teď sjíždět tady krásně do Brna. Mohli bychom ještě teda do Ostravy, kam se dneska určitě nepodíváme. A jedeme sem. Dobře, když jsem říkal, že sjíždíme z dálnice, tak jenom zatím zde jedničky vypadáte, že ještě na nějakou pojedeme. 60 km za hodinu. Jedeme, ok, 40. Radši pomalu a bezpečně teďko. Teďko se budu chovat jako úplně jiný řidič. Teďko pojedu opatrně. A za 24 km, hádám, že ta 24 km je až přímo na naší stanici. Tak, kde byl tam někdo? Já myslím, že tam někdo byl, ale to zjistíme, až to uslyšíme. Vypadá to, že tam nikdo nebyl, dobrý. Tak. A 21 km do Brna, první brněnský baráky už asi můžeme tady vidět. Tak
To vykreslování je to ale fakt špatný. Jako opravdu ten barák, jak tady jenom vyskočil, auta, jak jsou poloprůhledný, docela blízko vám, a tak, ou, oh, nehoda, brzdi, fuhuhu, to bylo těsný. A pánové, všichni tady ujíždějí z místa nehody, no tak výborně, tak my taky pojedeme, když se tady nic nestalo, tak jedem dál. Pustí mě? Pustí mě někdo? Já tady mě nikdo nepustí asi. A když ji nepustí, tak to znamená, že byste bude muset najít místo se... Tak, ukáž, dobrý. V pořádku. Dámy a pánové, vítejte v Brně. A to jsme měli i nehodu. Ne my, no vlastně my taky, ale oni. Tak, 80 tady. V klídku, 15 kilometrů. Se zravej teda, jaký dostaneme hodnocení tady, jak to tady vůbec funguje v téhle hře. Moje první zakázka, kterou máme hotovou, já jsem naboural. Potom cestou na dálnici jsem tady zastavil uprostřed dálnice a zkoumal jsem, jak to tady funguje v tom autobusu. Další nehoda, to si děláš srandu. OK. Nepodíval jsem se vedle sebe, doufal jsem, že tam nikdo není, v zrcátku jsem nikoho neviděl. Ten provoz tady, takových nehod. No co, je to simulátor, jsme teď v Brně teda, no. Kdo jste z Brna, pardon, teď to je jenom vtip, no tak. Tak, nevím, proč se nepřestěhuješ ty díry, ale to je jedno. Jdeme doprava. Ne, já jsem v Brně nikdy nebyl, tyjo, snad, nebo byl? Ani nevím. Tak, pojď, zase mi z toho kola, jak jste mohli slyšet, zabrzdil jsem jako čuně. A co jsem si všimnul, tak tady, když půjdeme do nastavení, tak je tady tak nějaká možnost zapnout telemetrii, ale kvůli tomu bych musel restartovat hru a je to teprve verze beta. A jelikož, když se podíváte na ty auta tam před náma, jak se vykreslujou, tak jelikož takovýhle hry jsou udělaný nič moč, tak radši ani nějakou betu nebudu zapínat v téhle hře. Tak, doprava. Už je tam puste, prosím, máme tady... Takže dáme si kameru zvenčí. Tak, zase dejte vědět, vy jste z Brna, jestli poznáváte tady, jestli to opravdu je udělaný nějak podle něčeho. Když já doufám, že ano. Tak, zvedni to, to není můj telefon, že ne, já tady nemám telefon svůj nikde. Samozřejmě mě ani nenapadlo telefonovat a řídit. Vůbec, tak, jdeme. Hoď mi tam zelenou. Konečně. Opatrně, já doufám, že nenajdu napadník. Snad ne. Konec, co jsme docela dali tu zatáčku. Já jsem dobrý řidič jako na rovince. Určitě je to potom v zatáčkách, provozu ve městech a takhle. Tak. 7 km vážení. Jako jenom pro 7 pasažérů sem jet, to asi si moc nevyděláme za takovouhle jízdu. Uan, Zvonařka a Ostrava. No do Ostravy určitě nejdem, jedem na ten Uan. Tak, stůj. Je 5 km Brnem, Galerie Brno tady máme. Gamebugs Coffee, výborně. A kde máme světla, ty já nevidím teďko. A mám pořád červenou, dobrý. Tam už auta brzdí, už by se nám to mohlo otevřít tady. Je to pěkný takhle v Čechách. Akorát tamhle zase můžete vidět tu šedivou dodávku, tu třetí v řadě to auto, jak můžete vidět skrz ní. A ukáž, taky už jedou, netrup tam. A začíná nám akorát pršet. Nádhera, no tak zapnu stěrače. Déšť a kapky, to se mi tady docela líbí, co jsem viděl takhle. Uvidíme. A jdeme zapnout stěrače a dáme jenom interval. Tady opatrně. Takhle. Vypadá to, že už jsme na nádraží. Ještě nám to ukazuje 3 km, jo. Tak dobře, ale ty stěrače zapneme určitě teda víc, že jo, dáme takhle. Výborně. Tak až tady to vypadá, že nějaká větá cesta. A která to je? Tohle ne. Tohle? Tohle? To už jsem přejel? Já už to přejel málem. Tak pojďme malinko na chodník, možná ani ne, ty jo. Výborně. A tamhle máme naší zastávku, tak vypni tyhle skřípače. Krásný. Je tady docela prázdno teda na té zastávce, škoda jako, že to není tak nějak živo, ty lidi by tady mohli být. Snacks, zastavárna, výborně. A máme odemknutý Brno, před plánovaným příchodem, jo, opravdu, jak je to možný? Snad jsem nejel rychleji někde.
Tak, dámy a pánové, jsme doma, nebo jsme v Brně, takže jdeme to vypnout asi, nejdeme to vypnout, dáme určitě neutrál, jo, jinak taky můžete vidět, dal jsem si tam, ukáž, tohle nechci, a dal jsem si tady D5, D1, nevím, jaký je mezi tím opravdu rozdíl, dáme neutrál, tohle si to vypneme a možná bychom mohli, tak, vypnout i motor, a co hlavně budu chtít vypnout samozřejmě, tak teď už mi tam nikdo nic neházejte, jo, jdeme to vypnout tady. A vypnu vám i Wi-Fi, abyste zmizeli odsud. Tak, nádhera. Taky asi budou chtít kufry nějaký, takže budeme muset otevřít kufríky, výborně. A dáme jim tady. Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. A to je to samý, OK. Halo, jsme teďko, co je tohle? Jo, to je ten monitor dole. No tak jo, halo, jsme v Brně. Takže ještě asi bych jim mohl otevřít dveře. Tak, ukáž, jak jim otevřu dveře? Proč mi nechce otevřít dveře? Tak zkouším tady otevřít ty dveře, nevím absolutně, jak zvedám, snížuju autobus, nevím, co to udělá. A tady máme možnost odhlásit, takže když dám teďko odhlásit, tak co tohle to znamená? Máme to jako hotovou takhle tu misi? A jenom takhle, OK, tak výborně. Tak ukáž, dostali jsme za to nějaký body, máme tady zastávku, my jsme nezastavili nikde. My jsme měli zastavit na tom odpočívadle, mezi Prahou a Brnem máme zastavovat na odpočívadle na takovýhle krátký trase. Je to docela možný, nejsem si jistý, nedošlo vám palivo, no tak to jsem rád, že mi nedošlo. Taky jsme ani netankovali, kontakt s centrálou nemáme žádnej, my nejsme v kontaktu. Potom naposled, a to je jedno, já se o tom nechci říkat proč, ale nevím ani jaký kontakt by se tady měli mít. Pravidla premávky, tak ukáž, dodržený cestovní čas na 100%, výborně, dodržaný teda, no. Poškozený majetek, 1, minus 1, výborně, zraněný chodci, 0, za to jsem dostal body, výborně, a 0 nehod, tak jo, a způsob jízdy, jízda po cestě, na 99,1% jsme jeli vážení po cestě, no, jsem tam, jsme to štrejchli, asi polem, nesprávný brždění ani jednou, a i když mi pískali brzdy trošku, nebo co to bylo, nesprávný způsob řízení, dodržená rychlost 92%, nedodrželi jste bezpečnou vzdálenost, ale tak výborně, no, dobře. Tak jo, tohle z toho vypadá to klimatizace, 100% osvětlení pro cestující, povolení Wi-Fi, povolení světel na čtení, povolená toaleta, to nám koukám přidávám spokojenost. Tyjo, to je profesionál, povedl nám povolovat toaletu. Tak jo, jdeme pokračovat, dostali jste novou úroveň. Pěkný. A řekne mi, co to znamená, když na to najedu myš? Myš I? Ne, neřekne, docela škoda. Tak jdeme pokračovat. Máme teda teďko odemknutý Brno, no a jak jsem říkal, záleží na vás vážení. Příště bychom se mohli třeba podívat z Brna do Ostravy a potom uvidíme, jestli nás to třeba nechá udělat nějakou delší štraku. Z Prahy mě to prvé nenechalo jet do Ostravy, bylo to moc daleko, ale z Brna se tam určitě podíváme a možná potom vylevlujeme i dost na to, aby jsme se dostali z Ostravy rovnou do Budějovic. Možná s přestávkou v Brně. Tak jako tak, záleží na vás, jestli se vám bude líbit tahle série, dejte mi určitě vědět lajkem a komentářem, to bude úplně nejlepší, no a samozřejmě pokud se vám líbilo video, nezapomeňte like, se opakuju, a pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit, no a samozřejmě než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům za jejich podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugersovi, Lakasákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stanis, Honzovi Sokolovi a Lukášovi Hajdovi, no a pokud vy se bavíte na tomto kanále a taky byste chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!